A mám tady jednu, ale takovou velmi milou uvozovkách povinnost. V začátku tohoto týdne si připomenula svoje narozeniny sestra Laufersweilerová Grete. Ale my říkáme této Gretko. Jeden biblický král nás vyzývá, aby jsme pamatovali na svého stvořitele už od své mladosti. A potom si tak trošku postěžuje, že po té mladosti tak přicházejí léta, v kterých nemá zalíbení. Ale my víme, že naše teta Gretka pamatovala na svého stvořitele od svého mládí a také má zalíbení, jedno velké krásné zalíbení. A to je to, že se za nás všechny modlí. Od těch nejmenších, od nenarozených miminek až po ty nejstarší. Takže milá teto Gretko, my ti přejeme plnost božího požehnání na tvé další cestě a prosíme taky, aby si v tom svém zalíbení pokračovala, protože my to všichni, ty modlitby, potřebujeme. Tak milí bratři a sestry, rád bych vás přivítal v druhé části této dopolední bohoslužby a my bychom chtěli začít čím jiným než oslavou Pána Boha v písni a v modlitbě a já bych vás chtěl pozvat ke zpívání písně 125 a k úvodní modlitbě se sestrou Edith Rosypalovou. Thank you.
Náš drahý Otče, my tak přicházíme s vděčností k Tobě a chceme Ti moc poděkovat za to, že jsme se tady mohli sejít. My si tak uvědomujeme, že tohle není samozřejmost. Děkujeme Ti za společenství, kde se tak můžeme sdílet o své víře. Pane, děkujeme Ti za to, že Tě máme, že můžeme k Tobě volat v různých situacích, které tak nás v životě postihnou. Prosíme Tě v této chvíli za rodinu Laufersweilerových. Pane, my si tak dokážeme živě představit, jaký zarmutek teďka v srdci mají a jedině Ty dokážeš utišit srdce i žal. Moc Tě za nich prosíme, aby si jich v těchto chvílích tak posilňoval. Prosíme Tě za rodiny, kteří prožívají to samé, i za lidi, kteří mají různé starosti, problémy, jak zdravotní, duchovní. Buď si tak s nimi, dávej se jim, Pane, poznat. Prosíme Tě, aby i v našich životech šlo poznat, že chodíme s Tebou, abychom Tě tak vždycky měli na prvním místě. Moc Tě o to prosíme a zároveň Ti moc děkujeme za tu naději, že tak můžeme jednou s Tebou žít věčně. Děkujeme Ti tak za to a prosíme Tě i v této chvíli za kázání, které tak k nám bude promluváno. Prosíme Tě, buď si s bratrem, abychom tak každý z nás si mohli něco vzít a zase týden žít s různou myšlenkou. Moc Tě o to prosíme a děkujeme Ti za to, že Tě tak máme. Amen. Tak jako každý den, i tuto sobotu, můžeme být vděční nebo projevit svou vděčnost dobrovolnou sbírkou pro potřeby našeho sboru a já vám za to předem děkuji. Já vám moc děkuji za tyto vyzbírané dary a kež vám taky Pán Bůh požehná ve vaší štědrosti. V tuto chvíli je čas pro naše děti. Já jsem přes týden to zjišťoval, kdo bude mít příběh. A trošku jsem se bál, že už se snad nikdo nenajde, protože jsem psal jedné tetě, která byla napsaná, ta mi napsala, že to dala jiné tetě. Tak jsem psal druhé tetě a ta říkala, že to dala třetí tetě. Tak jsem psal třetí dítě a ta říkala teda, že už bude mít. Takže já bych ji chtěl pozvat dopředu a možná i děti tady dopředu, ale tak to už si když tak řekne ona. Takže moc prosím, tak Peťku Hrastevou, aby řekla příběh pro děti. Tak milé děti, ono to nakonec zůstalo teda na mě, ten příběh. Ale aby v tom nebyla sama, tak já na začátek mám pro vás připravenou jednu otázku a byla bych ráda, kdybyste mi na ní zkusili odpovědět. Tak zkuste se zamyslet, děti, jestli už se vám někdy ve vašem životě stalo, že jste měli možnost někomu vyprávět o Pánu Ježíši. Vy jste byli ve školce, když my jsme slyšeli krásnou zkušenost Lukáška, tím ho zdravíme, jestli se na nás Lukášek dívá,
kdy on svým zpěvem mohl druhým tak nějak přiblížit Pána Ježíše. Tak jak to bylo u vás, děti? Stalo se vám někdy, že jste mohli svým kamarádům říct něco o Pánu Bohu? Tak Astrida Luboš má mikrofon a kdo se přihlásí, tak může říct, jak se mu to dařilo, jak to probíhalo. Vyber si jednoho. Tak Juditka může se postavit, ať vidíme. Tak Juditko, řekneš nám? No, tak Gwendy přijela od jednoho od dědy pracovníka dcera. A ona se ptala, proč nejíme maso. A já jsem říkala, protože věříme v Pána Ježíše, a on říkal, že nemáme jíst maso moc. Děkuji. A to je velmi dobrá příležitost, že to, jak žijeme, nám často pomůže druhým povykládat o Pánu Bohu. No, to je pěkné. Tak ještě můžeme někoho poprosit, ať se s náma podělí o svůj zážitek. Tak, Lara. Já jsem jednou byla ve školce a tam jsem se jí zeptala, jestli chcou povykládat příběh. Děkuji. Tak a ono se nám někdy stane, že ti lidi jsou rádi, že jim povykládáme o Pánu Bohu, a někdy se stane, že ani nevíme, jestli to mělo nějakou odezvu. Že to se stává i nám dospělým. Často se snažíme zase to semínko a nevíme, jestli ono vzroste nebo ne. A já jsem četla jeden příběh, který jsem si říkala, to vám musím děti povykládat, protože to je takové povzbuzení, že vždycky má cenu to semínko zasét. Tak a vy už tam vidíte první obrázek, a je to o jednom chlapci, který žil v Mexiku. Ten příběh se teda stal před 60 lety, ale ten chlapec je už dnes dospělý a ten svůj příběh nám mohl povykládat. Jmenoval se Florencio a žil se svojí babičkou na jejich farmě. A oni na té farmě pěstovali avokádo, to si můžeme koupit v obchodě, to u nás neroste, potom třeba rýži, kukuřici a taky růže. Ale ono to dá spoustu práce vypěstovat. Něco na zahrádce, to určitě víte, jestli jste někdy pomáhali rodičům. A tak on, i když měl 4 roky, tak babičce pomáhal. A nebyli na to sami. S ním tam ještě pracovali jeho 2 dospělí bratranci. A potom jeho kamarád od sousedů, ten se jmenoval Antonio a tomu už v té době bylo 8-9 let. Tak poprosím o další obrázek, tam uvidíte toho Antonia. Tak. A víte, co bylo zvláštní, čeho si ten Florencio všiml? Že Antonio celý týden poctivě pracoval, ale v sobotu ho nebylo. V sobotu on nechodil, dokonce všichni si v sobotu přišli pro výplatu, ale Antonio přišel až večer po západě sluníčka. A tak když měl Florencio možnost, tak se ptal toho svého kamaráda, prosím tě, proč ty v sobotu nám nepřijdeš pomoct? A on říkal, no protože já čtu Bibli a vím, že Pán Bůh nechce, abychom v sobotu pracovali, protože sobota je jeho den. A Florencia to zajímalo a tak si občas o Pánu Bohu vykládali a Antonio ho jednou pozval do jejich zborečku. Říkal, víš co, tam se dovíš o Pánu Bohu více a taky tam máme moc pěkné sobotní školky. To se ti bude určitě líbit. A Florencia to lákalo a tak řekl, já se domluvím s babičkou a třeba s tebou půjdu. Tak na dalším obrázku máme babičku, jenže ta babička, ona chodila do zborečku z jiné církve a víte co, ona adventisty neměla ráda, protože si myslela, že to jsou lenoši, když v sobotu nepracují. A tak to tomu Florenciovi nedovolila do toho zboru jít. Florencio byl smutný, ale Antonio ho pořád lákal, několikrát ho zval. A tak jednou, když v sobotu babička odešla na trh prodat to, co vypěstovali, tak Florencio potajmu vyklouzl a s Antoniem do toho zborečku šel. Když se babička vrátila, Florencio nebyl doma, tak si na něho hezky počkala a říká, kde jsi byl? A Florencio jí řekl pravdu, že byl teda s Antoniem v jejich zboře.
a babička se zlobila. A říkala, jestli tam nebudeš chodit do toho zborečku, já ti za to koupím pivo. Představte si, tak to tam fungovalo. Ale Florenciovi se ve zboře opravdu líbilo. A tak potajmu vždycky, když babička odešla na trh, tak šel, ale vrátil se dřív, než se babička stihla vrátit. A tak o tom babička nevěděla. A tak to trvalo asi 2 roky, můžeme tam dát další obrázek, ať vidíte toho Florencia. A 2 roky chodil s tím Antoniem do sboru, chodil do sborové školky, ale pak se Antonio se svojí rodinou musel odstěhovat do jiného města. A když neměl Florencio kamaráda, s kterým by chodil do sboru, tak přestal to společenství adventistů navštěvovat. A rostl. A tak, jak rostl, tak zapomněl i na Pána Boha, začal více žít s tou babičkou a představte si, že ve svých 10 letech pil tolik piva, že to nebylo zdravé ani pro dospělého člověka. A když dospěl, tak začal kouřit, začal pít, dokonce začal užívat i takové drogy, které vás můžou i zabít a jeho život se úplně zhroutil. A až ve kolem 40 let si vzpomněl na toho svého kamaráda Antonia. Představte si, to semínko, které ten Antonio tam zasel, když mu byly 4 roky, tak ono tam zůstalo. A on si ve svých 40 letech vzpomněl, že existuje nějaký Bůh, který mu může pomoci. A začal se modlit. A víte, co se modlil? Modlil se, Pane Bože, uzdrav mě. A nemodlil se jednou, on se modlil celý rok a celý rok vydržel věřit Pánu Bohu, že ho může uzdravit. A představte si, po tom roce, kdy on Pána Boha hledal a modlil se k němu, tak Pán Ježíš jeho prosby vyslyšel a pomohl mu osvobodit se od všech těch závislostí, které ničily jeho život. Florencio si našel nový sbor adventistů, začal navštěvovat ten zboreček a nechal se pokřtít. A na posledním obrázku máme toho Florencia, jak vypadá dnes. Dnes je mu 61 let a ten svůj životní příběh už povykládal spoustě lidí. A představte si, že to, jak on je nadšený Pánem Bohem, jak mu Pán Bůh pomohl změnit život, tak už změnilo životy 20 dalších lidí, kteří se nechali pokřtít. A mně se na tom příběhu dětí líbí, že to, že teďka někomu povykládáte o Pánu Bohu, neznamená, že ten člověk na to musí zapomenout. A někdy to může trvat hodně dlouho, než to semínko vzroste. A na posledním obrázku máme obrázek z jednoho podobenství, které vy znáte z Bibličky, a je to podobenství o rozsévači. A já jsem si na to vzpomněla, protože jak ten rozsévač rozseval všude, i na místa, kde bychom semínka nikdy nezasadili, že? Na skálu, do trní, tam se nesází, tam to za zahrádce nemáte. Ale on rozseval to Boží slovo. A tak i my máme rozsevat v každé situaci, máme využít každou situaci a nedívat se, jestli to třeba přinese užitek nebo ne, to už je potom na Pánu Bohu. A tak nikdy z toho nebuďte smutní, když okamžitě neuvidíte, že to semínko se uchytí. Třeba někdy v budoucnu, o čem my třeba ani někdy se nedozvíme, možná jednou v Božím království zjistíme, kolik těch semínek mohlo vyrůst. Tak já moc děkuju, sestře Petře, za příběh, hezký, poučný. Děkuji k dětem za to, že poslouchali. A já bych v tuto chvíli chtěl mezi námi přivítat bratra Bohumila Šnapku z Karviné. Přijel sám, takže vítám jenom jeho. A dříve, než mu předám slovo, než se stišíme u modlitby, tak se stišíme ještě u písně.
pokorou před tebou stát. Víš, já chci ti dát svůj vděk za to, co jsi mi vzal. Nemám dost sil, neumím žít, jen s tvou pomocí mohu dál jít. Co dnes mám za svobodu, za pohodu, za vše, co z tvé milosti dnes mám. Za píseň, která doufám, že nás naladila na slyšení z Božího slova, a v tuto chvíli bych chtěl taky pozvat sem dopředu bratra kazatele a vás bych moc poprosil, abyste se postavili k tiché modlitbě. Bohem požehnanou sobotu, Boží pokoj a jeho milost přeji vám všem, kteří jste zde přítomní, ale i vám, kteří právě v této chvíli nás sledujete pomocí svých obrazovek, displejů, monitorů. Přiznám se, že když se na vás dívám, tak většinu z vás bych už nepoznal. Nevím, kde vás všechny zařadit. Je to už přece 40 let, od té, nebo více jak 40 let, kdy jsem mezi vás chodil, když jsem po dobu 2 let navštěvoval váš sbor. A když jsem si to tak dával dohromady, tak jsem vlastně přišel k závěru, že musím vám poděkovat, že jsem vděčný vám za svůj život. Vy jste mi vlastně zachránili život. Je to na základě toho, že moje žena mi vždycky říká, že bez ní bych už dávno zemřel. A když jste mi ji dali, tedy z toho vychází to, že jste mi zachránili život. Chtěl bych dnes hovořit s vámi o jedné věci a uvědomuji si, že když my ve své duchovní řeči řekneme něco, že ještě to nemusí pro těch lidí na ulici znamenat to, co to znamená pro nás. A takovým jedním slovem je třeba obrácení. My všichni víme,
o co se jedná. Rozumíme tomu. Ale když přijdeme na ulici a řekneme, že je někdo obrácen, nevím, jestli všichni porozumí tomu, o čem je řeč. Ale chtěl bych se zeptat, rozumíme i my dobře tomu, co to znamená být obrácen? Co to je obrácení? A poznáme to, že jsme obrácení? Chtěl bych v úvodu toho dnešního uvažování přečíst jeden příběh. Možná, že teď všichni už začínáte hledat ve Skutcích apoštolů v Novém zákoně, kde je řeč o velikém obrácení jednoho člověka, ale já bych chtěl jít do Starého zákona a dovolím si říct, že hovořit ještě o větším obrácení, než bylo u apoštola Pavla nebo u Saule. Najděte si spolu se mnou a možná, že to bude i zde na obrazovce nebo na plátně. Druhou Paralipomenon, 33. kapitolu a budu číst od 1. verše po 7. a pak ještě 9. a 10. verš. Druhá Paralipomenon, 33, 1 až 7, 9, 10. Manašemu bylo 12 let, když začal královat a královal v Jeruzalémě 55 let. Dopouštěl se toho, co je zlé v Hospodinových očích podle ohavnosti pro národů, které Hospodin před Izraelci vyhnal. Znovu vybudoval posvatná návrší, která jeho otec Hiskiáš zbořil. Nastavil oltáře Bálům a udělal posvatné kůly a klanil se veškerému nebeskému zástupu a sloužil mu. Zbudoval oltáře v Hospodinově domě, o němž Hospodin řekl, v Jeruzalémě bude navěky dlít mé jméno. Na obou nádvořích Hospodinova domu nastavil oltáře veškerému nebeskému zástupu. Své syny provedl v údolí syna Chinonova ohněm, věštil z oblaků a obíral se hádačstvím a čarováním, ustanovil vyvolavače duchů a jasnovidce, dopouštěl se mnohého, co je zlé v očích Hospodina, a tak ho urážel. Tesanou sochu modly, kterou udělal, umístil do Božího domu, o němž Bůh řekl Davidovi a jeho synu Šalamounovi, v tomto domě a v Jeruzalémě, který jsem vyvolil ze všech izraelských kmenů, dám navěky spočinout svému jménu. Menaše však Judu a obyvatele Jeruzaléma svedl, že se dopouštěli horších věcí než pro národy, které Hospodin před Izraelci vyhladil. Hospodin mluvil k Menašemu a jeho lidu, ale ti mu nevěnovali pozornost. Bratři a sestry, je to vůbec možné, že jsem v této chvíli četl o izraelském králi, o izraelském národu, o Božím národu? Je to jeden z nejsmutnějších pádů, který je zaznamenaný v Božím slově. Král Manasés, kromě Achaba, snad byl nejhorším odpadníkem ze všech těch izraelských králů, ze všech těch případů, které si dovedeme představit. On nejen, že trpěl modlářství, jak je řečeno také i o jiných králích, kteří také stavěli modly a nechovali se zrovna úctivě k Pánu Bohu. Ale on vybudoval svatyni nebeským tělesům. Čteme o posvátných návrších, o oltáře modlám, čteme o posvátných kůlích, znesvětil svatyni modloslužbou. Své syny provedl ohněm, věštil, zabýval se hádačstvím, čarováním. A to, co mi už vůbec nejde nějak na rozum, on ustanovil, to znamená, že zřídil královský úřad, ministerstvo, vlastně vyvolavačům duchů, jasnovidcům. Manasés svedl lid a ti se dopouštěli horších věcí než národy, které před nimi Pán Bůh z toho místa vyhnal.
tedy modloslužba velebení démonů, to bylo oficiální náboženství tehdejší doby. Byl to vlastně člověk, který zcela propadl ďáblu. Žádný ze starozákonních králů, kromě Achaba, a v tom případě to víceméně byla záležitost jeho manželky Jezábel, se takového hříchu nedopouštěl. Bratři a sestry, jak na vás ten popis působí? Jaký soud byste nad ním vynesli? Přiznám se, že kdybych já měl Panu Bohu radit, král Manasés byl by už mrtvý. Ten člověk si zasloužil opravdu nejvyšší trest. Podle Mojžíšova zákona vlastně smrt. A co udělal Pán Bůh? Čteme v 11. verši té 33. kapitoly. Proto na ně Hospodin přivedl velitele vojska asyrského krále. Manašeho lapili, provlekli mu chřípí mhak, spoutali ho bronzovými řetězy a odvedli do Babylona. A my voláme bravo, bravo, Pane Bože. Tak tomu tak patří. Jsme spokojení s reakcí Pána Boha? Ale my čteme dále v 12. a 17. verš. V nouzi prosil Hospodina svého Boha o shovívavost a hluboce se před Bohem svých otců pokořil. Modlil se k němu a on přijal a vyslyšel jeho prosbu a přivedl je zpět do Jeruzaléma, aby dál královal. Tak poznal Menaše, že jenom Hospodin je Bůh. Potom vystavěl vnější hradební zeď města Davidova v úvalu západně od Gichonu směrem k rybné bráně a dal kolem Ofelu a zvedl ji velmi vysoko. Ve všech opevněných městech v Judsku ustanovil velitele vojsk. Odstranil z Hospodinova domu všechny cizí bohy a sochy, tež všechny oltáře, které nastavěl nahoře Hospodinova domu a v Jeruzalémě, vyházel je z města ven. Opravil Hospodinu v oltář a obětoval na něm oběti pokojné a oběti díků. Nařídil Judovi, aby sloužil Hospodinu Bohu Izraele. Nejprve tedy tento král způsobí, že vlastně celý izraelský národ pohrdl Pánem Bohem. Na Boží slova nereagovali, nechtěli Boha slyšet. Tak Pán Bůh řekl a dost. Ale Pán Bůh neměl dost Manasese, ale hříchu, ve kterém tento král setrval, ve kterém setrval tento národ. Pán Bůh neříká, mám tě dost, nebudeš už se ke mně obrácet. Pán Bůh měl dost toho, že Manases setrval ve svém hříchu. Pán Bůh neměl dost jeho nebo jich, ale stavu, ve kterém se nalézali. A Pán Bůh věděl, že jediná cesta k záchraně, k probuzení, je ta, kterou zvolil. Jakou cestu zvolil? My jsme to četli, Pán Bůh dopustil utrpení. Utrpení, které způsobilo, že se Manases začal zamýšlet nad svým životem. Také v našem životě jsou chvíle, kdy náš život je naplněn moderní bohoslužbou, modloslužbou. Kdy některé a možná někdy i dobré věci se stávají pro nás modlou. Jsou prioritní v našem životě. Dáváme je na první místo. Peníze, zábava, ale může to být třeba i studium, vzdělání. Nemáme Pána Boha na prvním místě. Nejsme mu věrní, neslyšíme jeho varování. Ale Pán Bůh se nás snaží zachránit. A tak někdy nemá jiné cesty,
než aby dopustil nějaké utrpení. Chce nám říci, abychom se podívali do svého nitra, abychom si uvědomili, že s námi není něco v pořádku. Ve svých očích se můžeme vypadat jako příkladní, a když nepříkladní, tak aspoň řadoví křesťané. Není možné nám něco vytykat, my vlastně plníme všechny ty svoje křesťanské povinnosti. Ale Pán Bůh se může na to dívat úplně jinak. A tak někdy dopouští nepříjemné věci. Ne, aby nás týral, aby se nějak v tom vyžíval, nebo aby nás chtěl zničit. Ale prostě proto, že to je jediná cesta, jak nás zachránit k naší záchraně. Pán Bůh nás velmi miluje. A to bez ohledu na to, jestli jsme z toho lidského hlediska zbožní nebo bezbožní. Využívá každý způsob, aby se dostal do našeho srdce. Chce, abychom přijali spasení. A tak to vlastně bylo i v životě Manasese. Pán Bůh měl dost toho, jak Manasese žil. Že žil bez něho, že žil vzdálen od něho. A tak toužil potom, aby Manasese se stal živým příkladem Boží milosti. A tak jsme četli, že Asiřané zaútočili na jeho království a Manasese pak jako dobytek s hákem v nose byl veden do zajetí. A tak vlastně s odstupem času se pro Manasese stalo to nejlepší. Začal přemýšlet nad svým životem. Četli jsme, že nalezl svého Boha. Jakého Boha? Svého. Toho, s kterým původně nechtěl nic mít společného. Jeho Bohem byl předtím ďábel. Oficiálně si ho vybral. Dal mu svatyni, ctil démony, ustanovil vyvolavače duchů, jasnovidce. Nechci znovu opakovat všechno to zlo, o kterém jsme už hovořili. Ale nyní čteme, že se vrátil k svému Bohu. To za prvé a také k Bohu svých otců. Ten Bůh, kterému předtím totálně dával najevo, že ho nezajímá, se najednou stává jeho Bohem. Pro Manasese to nebyl jen Bůh jeho otců, byl to jeho Bůh. Pán Bůh také nechce, aby byl Bohem našich rodičů, našich průkopníků nebo Bohem naší církve. On chce, aby byl mým Bohem. A tak Manases šel do sebe a modlil se. Jak reagoval Pán Bůh? Pán Bůh mu mohl, myslím, oprávněně říci, tolikrát jsem tě varoval, posílal jsem různé proroky, ale ty jsi nechtěl slyšet, nechtěl jsi poslouchat. A možná nyní, když ti teče do bod, tak se najednou v tom utrpení ke mně hlásíš. Naštěstí Pán Bůh takto nejedná. Z našich osobních zkušeností víme, že Pán Bůh nejedná jako člověk. Je to Bůh milosti, který touží po hlubokém štěstí každého z nás. Kdy nás ale Pán Bůh může štěstím obdařit? Jedině tehdy, když se před ním pokoříme a přijdeme k němu. Pán Bůh Manasesovi nejen odpustil, ale vrátil mu království, vrátil mu celé to jeho vysoké postavení. Podle Mojžíšova ustavení za službu démonů byla smrt, ale Boží láska je úžasná, neuvěřitelná. Manases dostal druhou šanci a tu využil. Boží slovo říká v 1. Janové, v 1. kapitole a v 9. verši.
A když si zasloužíme, aby nám odpustil, tak se budeme moci těšit z jeho odpuštění. Máte to tak napsané ve svých biblích? Já mám v Biblii napsané, jestliže doznáváme své hříchy, on je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští a očišťuje nás od každé nepravosti. Ne, když si to zasloužíme, ale jestli vyznáme svůj hřích. Když přicházíme k Bohu s upřímným, otevřeným srdcem, když s ním budeme otevřeně hovořit, on čeká na to, až k němu přijdeme, až otevřeme ty tajné komůrky našeho srdce. Jsem přesvědčen, že nejeden z nás prožil už tu zkušenost, když jsme přišli k Pánu Bohu, když jsme mu vyznali svoje pochybení, tak jsme poznali, jak se nám ulevilo, jak jsme najednou byli lehcí, jak nám bylo dobře, jak jsme cítili, že Pán Bůh je nám blízko. Proč Pánu Bohu tak moc záleží na tom, abychom se s ním usmířili? Abychom mu vyznali své hříchy? Proč je to tak důležité? Ezechiel ve své 18. kapitole a v 31. verši a 32. říká, odhoďte od sebe všechny nevěrnosti, již jste se dopouštěli a obnovte své srdce a svého ducha, proč byste měli zemřít, dome izraelský? Vždyť já si nelibuju ve smrti toho, kdo umírá, je výrok panovníka Hospodina. Obraťte se tedy a budete žít. Proč je tedy potřebné vyznání víry? Proč je potřebné otevření srdce? Pán Bůh nechce, abychom zemřeli věčnou smrtí, ale abychom prožili to opravdové obrácení. A někdo možná může namítnout, já už jsem obrácen 10, 20, 30, možná někdo 50 a více let. Drtivá z nás je pokřtěna, tak jak zde sedíme. Jsme zapsáni někde v nějaké zborové knize. Čím je ale ve skutečnosti obrácení? Je to něco jednorazového, co se možná stalo někdy před těmi 10-40 lety? Někdy tehdy, když jsme prošli vodním hrobem? Tehdy se všichni radovali, protože další duše se odevzdala Ježíši. To je celé obrácení. Jsme si vědomí, že to je a byl pouze počátek. To není obrácení. Čím je tedy obrácení? Jakým způsobem se provádí? Sestra Whiteová v knize Cesta ke Kristu píše, nikdo není živým křesťanem, jestliže nemá každodenní zkušenosti s Bohem. Obrácení je tedy každodenním procesem, který musíme prožívat, pokud chceme být opravdovými živými křesťany. Nestačí jednou, kdysi. Často stavíme na tom a vyprávíme o tom, co jsme s Pánem prožili v minulosti. A tak, jak to bylo dobré. Určitě je dobré si připomínat to, co nás, jak nás Pán Bůh v minulosti vedl. Ale Pán Bůh chce, abychom s ním prožívali každý den, dnešek, zítřek. Každý den máme novou příležitost přijít k Pánu Bohu, něco s ním prožít. Každý den máme novou šanci a buď ji využijeme, nebo ji promarníme. Proto každý den přicházejme k Pánu Ježíši. On nás může očistit. A tak se stávám vlastně obráceným křesťanem. Je to nějak poznat?
Můžeme to poznat? Jak poznám, že jsem obráceným křesťanem? A vůbec jsem opravdově obrácen? Napsal jsem si zde 7 takových ukazatelů, podle kterých bychom to mohli poznat. Takovým prvním ukazatelem je, když chceme zjistit, jestli jsme nebo nejsme obrácení, je to, jestli je Ježíš Kristus centrem našeho myšlení. Jestli naše hovory jsou soustředěné k osobě Ježíše Krista. Jestli je Ježíš naší největší touhou dnešního dne. Jsme dnes proto, že jsme zde přišli za Ježíšem? Začínáme a končíme s ním každý den? Jsou i ty nejnitěrnější touhy nějak svázané s jeho osobou? Jestli je tomu tak, tak jsme obrácení. Ale když Ježíš Kristus je jenom něco jako hračka, kterou můžeme si vzít, pobavit se s ní, těšit se s ní a pak ji odložit a žít dále svým způsobem, pak obrácení nejsme. Ježíš Kristus musí být centrem našeho života. Druhým takovým ukazatelem je, jestli jsme plně zainteresovaní Božím slovem. Opravdu obrácený křesťan bude přímo hladovět po Božím slově. Boží slovo říká, abychom jako nemluvňatka toužili po duchovním mléce. Dítě, které nepřijímá potravu, zemře. Tak se ptám, využíváme každý den tento zdroj nebeského pokrmu? Možná se nám ta manna už nějak přejídá. Toužíme po česneku, cibuli, kterou jsme kdysi měli v Egyptě. Když každodenně otvíráme Boží slovo, hledáme porozumění Božího plánu pro náš život, ale nejenom hledáme, ale jsme rozhodnutí je také realizovat, pak jsme obrácení. Třetím takovým ukazatelem může být, jestli prožíváme upřímný život modlitby. Ptám se upřímný modlitební život. Neptám se, jestli provádíme modlitební život. Je v tom rozdíl? I my adventisté se někdy dovedeme modlit formálně. A zvláště mám na mysli ty naše modlitby v soukromí. Asi se nemodlíme například modlitbu zdrávas. Tím samozřejmě nechci říci, že upřímný katolický věřící, který se modlí tu modlitbu, že by to nemyslel upřímně. Ale mám na mysli ty naše naučené formální modlitby. Kdy nepřemýšlíme nad slovy, nepřemýšlíme o tom, co bychom Pánu Bohu řekli, co bychom mu chtěli říct. Mám na mysli takový ten kopírák. Taková ta formalita v modlitbě nám ukazuje, že ještě nejsme spojeni s Ježíšem. Když budeme mít spojení s Ježíšem, budeme si vždy mít s ním co říct, co povídat. Maurice Wenden v knize Tvůj přítel Duch svatý říká, že modlitba je dýchání duše. I pro dítě od narození je důležité, aby dýchalo. Stejně tak i pro duchovní život je dýchání důležité. Bez dýchání by byl fyzický i duchovní život velmi krátký. Jestliže ve svém životě nepraktikujeme živý způsob modlitby, a nyní hovořím o tom emocionálním, aktivním životě modlitby, o vylivání svého srdce před Bohem. Pokud tomu tak není, pak vlastně ztracíme jakoukoliv touhu se zabývat duchovními věcmi. Pak nejsem obrácen.
čtvrtým takovým ukazatelem, který nám ukazuje na to, jestli jsme obrácení, je to, jestli prožíváme osobní zkušenosti s Bohem. A teď nemám na mysli jen ty zkušenosti, kde všichni volali haleluja. Prostě něco velkého, skvělého. Ale jako věřící prožíváme i zkušenosti, kterými lidé někdy říkáme malé. Ale každý obrácený křesťan ví, že i v těchto malých zkušenostech se projevuje veliká láska, milost a velikost Pána Boha. Obrácený křesťan vidí dokonce i ve zkušenostech, které bolí, Boží milost a jeho lásku. Pátým takovým ukazatelem je, jestli uznáváme svůj hříšný stav. Nejde o to, abychom si byli vědomí, že všichni lidé jsou hříšní, že každý zhřešil, ale jestli jsem si to vědom o sobě, jestli jsem soběstačný ve svém duchovním životě, nebo uznám, že bez Boha nemohu nic dosáhnout, ale s Kristem mohu všechno. Ježíš říká u Jana v 15. kapitole a v 5. verši, neboť beze mne nemůžete činit nic. A v 7. verši pak proste, oč chcete a stane se vám. Se mnou můžete všechno. Čím blíže jsme Kristu, tím více si uvědomujeme své vlastní slabosti a tím více budeme spoléhat na jeho pomoc, na jeho moc. To prožívá obracený, znovu zrozený člověk. Ví, že jeho síla je v Kristu. Šestým takovým ukazatelem je, jestli pociťujeme vnitřní pokoj. Znovu zrozený, obrácený člověk ho bude pociťovat. Apoštol Pavel Římanům v 5. kapitole a v 1. verši říká, když jsme tedy ospravedlněni z víry, máme pokoj s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista. A v listu Filipským pak ve 4. kapitole a v 7. verši a pokoj Boží převyšující každé pomyšlení bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Pokoj Boží neprožívá neobrácený člověk, protože ten pokoj vyplývá z osobního vztahu s Bohem. Odevzdáme-li tedy srdce Pánu Ježíši, pak jeho pokoj bude naplňovat naši mysl, naše srdce. A to bez ohledu na to, co se děje kolem nás. Mnohokrát jsme byli svědky, když jsme navštívili nemocného, kterého jsme chtěli potěšit, povzbudit, a on vlastně potěšoval a povzbuzoval nás. Odkud to bral? To je Boží pokoj. Ten pokoj, o kterém Ježíš říká, pokoj svůj dám vám. Je to úplně jiný pokoj, než o kterém hovoří svět. To, co dává svět, je určitá imitace. Satan prostě nemůže dát něco, co nemá. Ale Boží pokoj chce Pán Bůh dát každému z nás. A pak, když ho máme ve svém srdci, pak, když ho cítíme, pak jsme obrácení. Sedmým takovým ukazatelem je, jestli toužíme se dělit s jinými o svém novém životě. Obrácený člověk nebude moci o Kristu nehovořit. Když jiným hovoříme o Kristu, a teď nemám na mysli nějaké klepání dveře o dveři nebo nějaké evangelizační mega akce, to určitě jsou důležité věci. Ale jestli v našem osobním životě není ten element svědčení, pak ještě nejsme obrácení.
knize Zjevení čteme, že Boží lid vyjde z velkého pronásledování, ale nakonec porazí satana. Zjevení 12. kapitola 11. verš. Oni nad ním zvítězili pro krev Beránkovu a pro slovo svého svědectví. Nemilovali svůj život tak, aby se zalekli smrti. Jakého svědectví? Kazatelovo, vedoucího misie, nebo našich otců? Četli jsme svého. Možná zapomínáme na to, že svědčení je velikou, obrovskou zbraní, velmi silnou zbraní, kterou nám Kristus dal v boji se satanem. Bůh nepotřebuje naše svědčení. On si bez něho poradí. Svědčení je určitě důležité pro lidi kolem nás, ale mnohem důležitější je pro každého z nás, pro nás samotných. Je to zbraň, je to ochrana proti tomu, aby ďábel neměl přístup do našeho srdce. V našem srdci, v našem myšlení pak budou stále čerstvé zkušenosti, které jsme prožili s naším pánem. Pak budeme obráceni. To bylo těch 7 ukazatelů, které nám ukazují na to, jestli jsme obráceni. Co s tím? Jako věřící lidé na to můžeme mít 2 pohledy. Ten první pohled, že ty věci se budeme snažit naplnit naší vlastní silou. Samozřejmě, že to nikdy neřekneme tak natvrdo, ale naše úsilí tomu bude odpovídat. Těchto 7 ukazatelů budeme vnímat jako nějaké schody do nebe. A my po těch schodech budeme vystupovat, budeme vybízet také i ostatní, aby oni po těch schodech vystupovali. Pohrdávě se možná budeme dívat na těch, kteří jdou po vedlejších schodech a mají je nějak jinak uspořádané. Budeme vystupovat, spíš bych řekl, že jenom polezeme. A často budeme padat, možná přímo kutálet se zpět dolů. A když na konci života se podíváme, kolik schodů nám ještě zbývá, tak tam nahoře, obrazně řečeno, uvidíme uvítací transparent, na kterém bude napsáno "Neznám vás". Ten druhý pohled, to je, řekl bych, přímá cesta. Zítra, a já bych řekl už dnes, můžeme se nasměrovat svůj život k Ježíši, přijít k němu, pokleknout a říci: Pane, možná jsem v milosti, to vše, co jsem prožil, nevypadalo tak, aby se ti to líbilo. Možná to nevypadalo tak, jak ty jsi spřál, ale prosím tě, pomoz mi. Pomoz mi začít všechno znovu a začít s tebou. Rád bych ti odevzdal své srdce, ale já nejsem toho schopen. Nemám k tomu sílu. Vezmi si jej a dej mi nové, očištěné srdce. A pak budeme mít upřímnou touhu se zabývat těmi 7 pohledy. Nebudeme k ním přistupovat jako ke schodům do nebe, jako k nějaké povinnosti, ale budeme je naplňovat z touhy našeho srdce a z vděčnosti. A možná v závěru ještě jeden verš. Izajáš 44. kapitola 22. verš. Zaženu tvou nevěru jako mráčno a jako oblak tvé hříchy.
navrať se ke mně, já tě vykoupím. Kristus svou obětí odstranil všechny bariéry, všechny, které nám by nějakým způsobem mohly bránit, abychom se stali opravdu obrácenými křesťany. Všechny bariéry. Jedině, co musíme udělat, to je jednoduše přijít k němu. Takový, jací jsme. A pak už nikdy nebudeme sami. Amen. Tak já bych v tu chvíli chtěl poděkovat bratru Šnapkovi za zamyšlení, děkuju Pánu Bohu za hezké téma, za to, že nám dal Bibli, že nám dal spoustu příkladů a že můžeme neustále objevovat nové a nové věci Bibli, které nás inspirují, možná upozorňují na určité okolnosti a v našem životě. My bychom chtěli ukončit tuto dopolední bohoslužbu a chtěli bychom ji ukončit písní číslo 329 a na modlitbě se skloníme s bratrem Milanem Krajčí. Thank you.
Náš nebeský Oče, chcem ti poděkovat na záver tejto bohoslužby, za každé požehnanie, které jsme mohli prijať. Děkujeme za to, že máme stále možnost slobodně študovat tvoje slovo, že můžeme společně se stretávat, že máme možnost uvažovat nad svými životmi, že máme stále čas milosti. Ďakujem i za to, čo sme mohli počuť v kázaní, kde i z príkladu kráľa Manaše, ktorý bol veľmi ďaleko od teba, bol príkladom bezbožnosti, bola cesta naspäť. A ty si dopustil na neho ťažkosti a je to, môže to byť i náš prípad, kedy dopúšťaš veci, ktoré v živote nechceme a je to preto, aby sme sa zamysleli nad tým, čo v živote je u nás v neporiadku. Ty sleduješ naše šťastie, náš večný život a my chceme prosiť hlavne o to, aby to sme mohli dosiahnuť. Prosíme o našich blízkych, ktorí nie sú tebe odovzdaní alebo odporujú tvojmu volaniu. My vieme, že nie je to v našich silách, ale v tvojej moci. A preto chceme i svoje životy dávať naďalej tebe. A tak, ako sme počuli, chceme každý deň sa tebe odovzdávať. A tak prosíme aj na ten nadchádzajúci týždeň, ktorý je pred nami, aby si nás prevádzal, aby si v každom dni nás viedol, aby sme mohli prežívať ten víťazný život viery. A ďakujeme ti za to, za sluhu Pána Ježiša. Chválime ťa. Amen.